Tak čau čau všichni, tak dneska jsem tady s dalším videem takovým upravovým, konkrétně to bude na M111 motor 230 kompresor a 200 kompresor a konkrétně to teda bude o úpravě a to je jak vlastně odstranit EGR ventil, který u některých verzí vlastně tohohle motoru ať už před faceliftu, tak pak faceliftu byly dělaný. Konkrétně to EGR-ko je tady umístěný vlastně na levé straně motoru, když stojíte před ním. Já mám už vyndaný filtry tadyhle a je vidět kompresor. No a to EGR-ko je namontovaný právě na kompresor, protože tadyhle vlastně vede hadice do kompresorů, kdy teda ty úplně první modely to neměly a pak ty novější, tak už to tam namontovali, aby samozřejmě měli lepší emise, že jo? Ale to rozhodně nechcete, protože vám jde zpátky do kompresoru, kde chcete mít studený čistý vzduch, tak jde vám prostě vařicí vzduch s olejem, se sračkama, prostě z vejfuku, takže to fakt nechcete. Jo, takže snižuje to zásadně výkon, zasírá to kompresor, snižuje to životnost kompresoru a celkovýho sání. Jo. Takže všechno špatně. Jo, samozřejmě, jak vám to tady zaberu, páni ekologové si na tyhle blbiny potrpějí, ale my, co máme rádi, aby to fungovali, tak to tam rozhodně nechcem. Takže dáme to pryč. První věc, odmontujeme to tadyhle z kompresoru a musíme zaslepit vlastně tadyhle tu vývěvu nebo ten východ na tom kompresoru. Potom se musí zaslepit hadice. Ta ideálně se zaslepí buď tadyhle vlastně před ventilem a nebo klidně ještě dál, kdy to vede vlastně jakoby do toho vejfuku. Takže jedno, kde to zaslepíte. A pak je tadyhle ještě podtlak do toho ufona, takže ještě ten podtlak musíte zadělat. Jo. Tadyhle vlastně, tahle ta verze trošku novější před faceliftu, má tady vlastně vedení dopování vlastně podtlaků z kompresorů. To tam ale nechte, jo, protože ono to dopuje vlastně tadyhle pumpu a ta ještě dopuje tadyhle na druhé straně další věci, jo. Takže to tam rozhodně nechte, to byste si uškodili. Takže tohle to nechat, tady odsaď to zadělat a tady odsaď to zadělat a tady to zadělat. Máte EGR-ko odpojený a máte rozhodně vylepšený motor. Jo, takže tady se podívejte, co všechno je ve svodech od kůlerů a to už je pravá strana kůlerů, takže těsně vlastně před sáním do motoru, no a jsou tam takovýhle sračky, jo. Takže to tam rozhodně nemá co dělat a je to tam teda hlavně kvůli tomu EGR-ku, který tato verze má. Tak a tady teda dáme takovouhle záslepku klasickou, klobouček, který vlastně se prodávají ze silikonu, takže není problém to koupit, akorát ji trošku zkrátíte a určitě si tam dejte svorku, jo, aby to dobře ten tlak drželo a je to super. Jo, takže kompresor máme teďka zaplombovaný, takže to je naprosto v pohodě a teď ještě zaděláme teda tadyhle to EGR-ko nahoře. Tak a poslední věc teda, tak buď to EGR-ku můžete zadělat jednoduše tady na konci té hadice. Dáte tam takovouhle ucpávku, jo. Buď hliníkovou ideálně, protože jsou tam vařicí páry, takže plastová by se vám mohla rozstavit. Takže prodává se takováhle hliníková u průměru 20 mm, jo. Aby měla na konci. No, tu tam dáte a svorkou vlastně to sevřete. Jo, a máme hotovo. No, anebo já vlastně to rozebírám, celý ten motor. Budu dávat závodní svody. A tím pádem se dostanete celý k té trubce, která vede tamhle.
Jo, a můžete místo toho dát vlastně tam nějakou ucpávku, nějaký šroub. Takže to je druhá možnost, to budu dělat já, jo. Takže buď tady, a nebo teda jednoduše, rozhodně asi doporučuji tuhle variantu, dát sem ucpávku. No a mám... Tak, já jsem teda ten ventil vlastně takhle vyvařil. Jo, nahoru jsem vlastně ještě narazil matici a celý jsem ho vlastně vyvařil, aby teda to nepropouštělo. No a kdyby náhodou jste to chtěli obnovit, tak tohle jde vyšroubovat vlastně od té příruby a můžete tam znova vlastně dát tu hadici, jo? Takže to je i vratný. Takže takhle vlastně vypadá ta záslepka. Jo, a můžeme ji teda dát na místo. Takže to je ode mě dneska vše. Mějte se, odebírejte, sdílejte, podporujte, ať můžu další takovýhle videa pro vás natáčet. A zase příště. Čau.